Tak a segra dneska dělala vajíčka, takže budu mít vajíčka. A prosím vás, tady poznáte domácí vajíčka. Jakoby nejsou takový čistý, bych chtěla říci. A já vždycky, když je, tak já si teda takhle ráno naliju i trošku džusu. A zjistila jsem, že to vůbec ničemu nevadí, vždycky jsem se džusu hrozně bála, ale takhle maličko nevadí a mě to vždycky hrozně hezky probudí. A pro nějakou jakoby denní dávku roztomilosti, tady máme tady toho pejsánka. Prdelko? Jsi kočička. No a dneska je takový docela upršený den. Je takhle. Konečně už nám to tady zase zarostlo a není nám sem vůbec vidět, my to máme vždycky jak takovouhle pevnost. Takže dneska to vidíme na nějaký filmy. No a my dneska se segrou se chceme podívat na Kapitánku Marvel, protože já jsem to ještě nevěděla a ona říká, že je to moc hezký a já miluju Marvelovky a nechápu, že jsem to ještě nevěděla. Takže to je dnešní plán na tento víkend. Dneska je neděle a zítra už zase odjíždím do Prahy a já ty víkendy jako mám takový v klidu. Snažím se je mít v klidu. Díky. Já jsem se ještě namalovala, protože jsem měla dneska chuť si jakoby dát, jak se říká, dát ksicht na obličej, ale musím říct, že se úplně krásně se zatahuje. A já jsem si teda k obědu jsem si poručila, no to zní hrozně poručila, ale já jinak tady taky vařím, kuře na paprice, protože miluju kuře na paprice od mamky. Takže jsme měli tohleto k obědu a ono to je vždycky opravdu všechno o množství, takže já jsem fakt měla maličko těstovin, hodně omáčky a všechno to bylo vynikající. Ale co jsem vám chtěla ukázat? Vy víte, že mám obrazy v bytě od Desenio a mým mamce se hrozně líbily, takže si objednala taky a já se vám je chtěla ukázat, protože jsou moc krásně. Ty obrazy vypadají takhle. Jsou trošku jiným stylu než mám já. Já bych řekla, že tady jsou víc takovým holčičím stylu, jsou růžový a takhle, ale hodí se nám právě takhle do obýváku. Je to takhle trošku blíž. Takhle jsou s růžema. Pak tady jsou, nevím teď jméno, ty kytky. A tady jsou pivoňky typu, jo. A vypadá to moc hezky. Vy si to vlastně můžete navolit, jak chcete. Vy si kupujete ten plakát a můžete si k tomu koupit vlastně i ten rám. Ale můžete i separátně si koupit jenom ten plakát, což mi přijde super, že prostě si to můžete postavit úplně, jak vy chcete. Můžete mít černý rám, hnědý rám, můžete mít prostě úplně, fakt si to můžete celý sestavit sami. A mají i různé velikosti, nemusíte si kupovat vlastně jenom tady tu jednu velikost, ale máte tam prostě tenhle motiv třeba růží a ten si můžete objednat. Malej, velký, střední, úplně jakkoliv, můžete si tam dát jakkoliv ráme. Prostě celý si to sestavujete sami. No a moje mamka se to sestavila takhle a líbí se mi, že jsem byla inspirací pro moji mamku. Fakt moc hezky. A ještě informace pro vás, jelikož tam ty obrazy vlastně, co mám v bytě, jsem měla v rámci spolupráce a měla jsem slevový kód, tak jsem usmlouvala i slevový kód na tajden z ty obrazy, jako nejsou to napřímo na tajden z ty obrazy, prostě na ten web, na ty webové stránky, což je desenio.com. A tady dnes vám napíšu slevový kód a vlastně vy to tam zadáte a máte slevu na celý nákup. A já otvírám notebook a jdu tady trošku si vyřešit nějaký e-maily, který třeba do pondělí nevydržej. Koukám tady na Láďu Hrušku, ale jdu to rovnou přepnout. Tak už je tu čas večeře, jak můžete vidět, tak já už jsem v pyžamu. K večeři jsem udělala salát. V salátu je tady krutí maso, pak je tady celozrnný toastový chleba a pod tím je normálně okurka, rajčata, salát a ještě jsem udělala medovou hořičnou zálivku, což já vždycky udělám tak, že prostě dám na celý salát a dělala jsem 4 porce, tak jsem dala jednu lžíci medu, jednu lžičku hořčice a normálně sůl a jenom jsem to jakoby rozmíchala, nedávám tam navíc olej a nic, jako jenom takhle. Je to hrozně dobrý, fakt to ochutnejte, já už jsem se ptala i mamky, jaký to chutnalo, protože už si svoji porci snědla a říkala, že to bylo výborný. A teď už se jdeme koukat na Avengers. Takhle, a teď už se jdeme koukat. My už na to koukáme asi 3/4 hodiny, ale já jsem to zapomněla ukázat, takže tak. Krásný den, dneska už je pondělí a já tady jedu do Prahy, takže se s váma tady loučím z rodinného prostředí, mám tady uvaležu ruce. A vidíme se v Praze.
jste ode mě naposled viděli to, že jsem byla doma, byli jsme na víkend doma a já jsem teď, prosím vás, já nevím, jestli to poznáte podle pejska. Jsem u Aničky, byli jsme teď na obědě, já jsem si dala jarní závitky, nebo taky ty letní, takový ty nesmažený, a byli jsme na kafičku. Anička teď dává malou nahoře spinkat, takže já mám teď takovou svoji desetiminutovku, kdy jsem tady dnes odpovídala na nějaký zprávy a dneska už právě jedu do Prahy zase na zpátek, pak jedeme s Mariánkou kvůli... musíme najít místo na sarkastický kafe živě, na naší jakoby talk show a jdeme se dneska najednou podívat, takže vás schválně vezmu s sebou a ukážu vám, jestli se nám to bude líbit nebo ne. Takže budete s náma. Já točím vlogy vše. To jsem teda řekla dřív. Protože mám ráda ty vše. Ahoj, a sledujte Aničku. Počkejte to, počkejte. Jo, to je kamera. Na... To posledně jako... šílený, počkej. Jako Ane se hula. Budeme dělat, že se máme strašně rád. Tak jo. Jako by takhle, když už měl tak vůbec neuštěže brady. Hele, chci říct, že jsi trošku opálnější. Já hlavně nemůžu být takhle mě jinak vyskočit. Proč děláš takový sej vedle tebe? Hlavně víš, co my fakt vypadáme jako sestry. Jo. Protože jsme sestry. Já jsem ta hezčí, říkají lidi. No schválně. Co upekla tvoje maminka? Ne, nechci sladko. Moje sladko mi to. Upekla to dva. Je to... Tak to je malinký, je docela ona. Ne, vypadá to špatně, ale jsou tam vlašský oříšky, takže to je dost tučný. Je to hodně tučný, jo. No, tak oříšky jsou tučný. Ale jako cukr v tom není, ne? Ne. Žádný cukr, žádný olej. Tak to můžu... Hele, to oči nemíněj. To no, ten ratný. Tak to, nechaný, no. Ještě na to bylo pep. Vytek z toho med, ale cukr v tom není. To ne. Ne. Cukr ne, jenom med. A med není cukr, že jo? A takhle mi hubnem. Pod tím je další pane. Hned to říkám. Hned to říkám. A ty pane vyjípala. No tak si dáme tyhle. Jo? A není v tom cukr. Ne. Jak ne. Říkám, jenom ten med. A to není cukr. A med není cukr. Ne. Ne. Teda je příroda. Co dělali? Včelky tam cukr bejt nemůže. To je příroda. Já. Příroda. Jo. Já se dělím, že my jsme někde zubli. Ne, nechápu. Protože vás Anička teď taky hodně zubla, takže pokud vás tady to téma zajímá, tak... Hodně, a co znamená hodně? Co znamená hodně podle tebe? Má dole 27 kilo? 28. 28, to je kráva. To hořím. Hořej vás se to. A je to hodně tučný. Je. No ne, jako tučný, co tam hořišky? A musím to, pak, jsi cvičila dneska? Včera, večer. Takže nesvičíš dneska? Ne. Nebudeš ani. I have cheat day. A takže nebudeš ani to cvičit. Nebudu cvičit, zítra budu cvičit. Tak jo, já taky. Jo. Deal. Co je to tady za krásnou princeznu, která se nám vyspala? Řekni ahoj. No krásně to umíš. A kam teď půjdeme? Na hřiště! Půjdeme na hřiště? A budeme tam skákat? Poslipíte to. Juhu. Tak my jsme s holkama na dětském hřišti. Dáme si svačinku. Dávaj se, a co máte, Aničko? Já jsem taková vzorná maminka, mám tady jogurt. Ano. Mysli. Ano. A lžičku. Tam je mysli. Ale bez cukru. Jako vločky. A kde je mysli? Je tam zamíchaný. Aha, ano. A lžička jahodového džemu od maminky. A jak to dítě ti chutná? Ukážeme první reakci. No to jakoby už moc nechce, jo? Protože doma asi jedla, nevím. No já. No, vyloženě to dítě ti chutná. Výborně jsi to uvařila, Ani. Skvělý. Já jsem to nevím. A plácej. A já budu říkat básničku, jo? Bábovičko, poveď se mi, jestli se mi nepovedeš, nepojedeš do Prahy, jestli se mi povedeš a pojedeš. Anička, jakoby co umí, tak písvrčka. Jsme už z dětského hřiště. Viď? Lilinko. Lilinko. Zamávej. Chápa. Byli jsme na dětském hřiště a tu jsme na kafíčku. Fio. Ani, budu ti chybět? Hrozně. Kdy jde další autobus? Jakoby jedu autem. Tak už abys
Úspěšně jsem dojela do Prahy a našla jsem konečně parkovací místo a jdu domů. Nesnáším vždycky jít s těma věcma. Ten první, když přijedu, tak vždycky mám strašně věcí. Ještě jsem teď domů vezla kávovar a zase ho vezu jako na zpátek, takže to mám hrozně těžký. Chtěla jsem podélně zaparkovat na jedno fakt super místo, které bylo blízko, ale prostě zkusila jsem to 4x a já pak nesnáším, jestli na mě někdo kouká nebo takhle a říká si, pane bože, co ta ženská dělá. Takže jsem to vzdala a jela jsem. Bohužel, no, mě spíš vadí, že to mám teď těžký, takže se budu muset trmát. A je tam strašně moc divných lidí na cestě. A jede vlak. Nakonec to bylo docela v pohodě, zvládla jsem to na poprvý, všechno mám tamhle, takže super. Já se jdu teď rychle osprchovat, jdu si umýt vlasy, takže pak už si uvidíte jakoby hodně kudrnatý vlásky, protože si je nestihnu jako vyžehlit ani, takže si to jenom rychle vyfoukám a pojedu. Jedeme s Mariankou se podívat na ten, jak jsem říkala, na ten prostor a pak zase rychle jedu domů a nevím, jestli ještě dneska budu něco jíst. Měli jsme pak s Aničkou v té kavárně, dala jsem se nějaký kuřecí sendvič s bazalkou, byla tam ruku a bylo to strašně dobrý. A byli jsme, ono se to dřív jmenovalo Jíme s Mírou a teď se to jmenuje nějak Aroma Bar nebo Aroma Bistro. Jinak dneska je jakoby fakt vedro, takže ještě jak jsem jako přijela do té Prahy, tak tady je samozřejmě ještě větší teplo, takže já už jsem se jakoby, v Liberci jsem se aklimatizovala, že už je jako dobrý a vlastně tady je furt jako teplo, takže jako nedobrý. No, pak musím jít stříhat tady to video, takže dneska už to mám hodně, vůbec nevím, jestli budu pak něco jíst, myslím si, že si dám třeba okurku nebo něco. Ne, a nějak mi je teplo, tak nemám hlad, ale uvidíme a pak se s váma rozloučím asi až po tom prostoru. Šipapa. Tak já už jsem zpátky v Praze a teď jsme s Mariankou v kadeřnictví. Já jsem dneska. Ty jsi nádherná. Jako král. Hlavně já mám naproti tobě strašně velkou hlavu, ale my jakoby, jo, ne, občas taková... si máme takhle stejnou, jo, ale ona je daleko. Já to radši vezmu do ruky, jak to vypadá. A jsme v kadeřnictví a Marianka bude šedivovlas. Ano, jdu do studena a Helča prohlásila, ať jdu do změny, takže jsem řekla, udělejte mi to hodně studený, tak budu taková babička. Jsem s Mariankou v autě, tady můžete vidět ta zelená věc, to je Marianka. A jedeme prosím vás na schůzku ohledně prostoru na druhý sarkastický kafe Živě, protože první sarkastický kafe Živě mělo úspěch a moc se lidem líbilo, teda aspoň z toho feedbacku, který jsme dostali, nikdo si nestěžoval, takže jestli si někdo jakoby pak někde stěžoval, nevím, nedozvěděla jsem se to, hlavně nám se to líbilo. Tak jsme chtěli další vlastně sarkastický kafe. My už jsme měli vlastně před koronou vymyšlený už v Liberci, jsme měli termín, měli jsme termín v Ostravě, ale bohužel korona a všechny termíny se zrušily, takže teď budeme mít nový termín a bude to zase v Praze, protože to je tak jako nejlepší pro nás na plánování. A právě se jdeme podívat na jeden prostor, jestli se nám bude líbit a my doufáme, že jo, takže já vám ho schválně ukážu. My jsme na místě a vypadá to takhle, vypadá to jak nějaký zámek, ale má tam být nádherný venkovní prostor, tak už jsme moc vědaví. Jedeme z koukání. Jedeme z koukání na prostor. Moc se nám to líbilo, takže v září čekejte sarkastický kafe Živě v Můžeš Marianko v Hlubočepech. Tak jak jste mohli vidět, z prostoru jsme byli úplně nadšení. Já už jsem odlíčená a už jsem tady ve své noční košili. Já vám ukážu, co jsem měla k svačině. Měla jsem tady ty sušený jablíčka. Jsou prosím vás z Lidlu. Není tam přidaný cukr, nejsou jakoby pečený, ale jsou opravdu sušený. Tadyhle ten balíček stojí 19 korun. Je to nejlepší. Chutná to jako strašně křupavý křížely a je to fakt mňamka. Nejlepší. A ještě jsem si, protože nemám moc hlad a jakoby nechce se mi už jíst, protože už je docela hodně hodin, nebo nechce se mi jíst žádný velký jídlo. Tak jsem si udělala, prosím vás, jenom takhle rajčata s mozzarellou.
Jakož já jdu teď stříhat tohle video, tak jsem si říkala, že to rovnou ukončím, protože e-maily už mám hotový. Potřebovala jsem si tady něco naplánovat v mobilu, to už mám taky hotový, někdo mi tam píše dokonce, výborně. A to je vlastně všechno, já dostříhám tady to video a dnešní den pro mě končí. Já doufám, že vám video líbilo. Určitě mi dejte dolů do komentářů vědět, co vám třeba na mém kanále chybí, jaký typ videa, co se vám líbí a co ne. Nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu a právě i tady na YouTube a mějte se moc krásně, ahoj! Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart, there's nothing else you can do.